V tichosti uklízela vilu jako každý den. Ale v ten dusný den neodolala pokušení zakázané koupele. V okamžiku, kdy jí voda stékala po těle, ozvaly se zvenčí kroky. A když se dveře otevřely, její svět se zastavil. Pokud vás tento příběh zaujal, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a napište, z jakého města se díváte. A teď pokračujeme. Červencové vedro v Praze, bylo to odpoledne nesnesitelné. Martina si hřbetem ruky otřela pot z čela, zatímco leštila poslední stupeň mramorového schodiště. Bolela jí kolena, ruce měla zarudlé od drhnutí a šedý stejnokroj se jí lepil na tělo jako druhá promočená kůže. Podívala se na nástěnné hodiny ve vile a povzdechla si. Bylo už po 5. odpoledne a ona tu byla od 7 od rána. Dům byl obrovský. 3 patra čistého luxusu a sofistikovanosti s dovezeným nábytkem, obrazy, kterých se neodvažovala ani dotknout s větší opatrností, a zahradou, která vypadala jako z časopisu. Martina zde pracovala 6 měsíců od té doby, co získala místo na doporučení sestřenice. Plat byl dobrý, lepší než jakýkoliv jiný, který kdy dostala, ale rutina byla vyčerpávající. Uklízet, rovnat, vařit, prát, všechno muselo být bezchybné. Její šéf, pan Pavel, byl náročný, ale spravedlivý muž. Nikdy se k ní nechoval špatně, nikdy nekřičel. Vlastně s ní sotva mluvil, žil zavřený v pracovně nebo cestoval za obchodem. Bylo to, jako by byla neviditelná. Ten den ráno odcestoval do Brna. Měl být pryč 3 dny, jak oznámil. Martina byla v domě sama a to přinášelo směs úlevy a osamělosti. Bez nikoho, kdo by na ní dohlížel, mohla pracovat svým vlastním tempem. Ale také to znamenalo, že neměla žádnou společnost, žádný hlas kromě svého vlastního, který se ozýval prázdnými chodbami. Po dokončení úklidu v přízemí se Martina vydala do 1. patra. Hlavní ložnice byla poslední místností, která zbývala. Vždy si ji nechávala. Nakonec, protože byla nejpracnější. Apartmá pana Pavla bylo obrovské, se šatnou větší než pokoj, kde bydlela s matkou a mladším bratrem na jižním městě. Obrovská postel byla dokonale ustlaná, jako vždy. Byl to organizovaný puntičkářský muž. Někdy si Martina říkala, jaký je jeho život. Je šťastný? Chybí mu v tom obrovském domě někdo? Zatřásla hlavou, aby zahnala myšlenky. To nebyla její věc. Její úkolem bylo uklízet, ne filozofovat o životě šéfa. Ale když vešla do koupelny apartmá, Martina se na chvíli zastavila. Prostředí bylo ohromující. Všude bílý mramor, výřivá vana, sprcha s několika tryskami, která vypadala jako z lázní. A bylo tam tak příjemně chladno díky klimatizaci, kterou pan Pavel nechával neustále zapnutou. Martina pocítila záchvěv závisti. Doma měla sotva pořádnou sprchu. Teplá voda byla vzácný luxus. Začala čistit kohoutky, leštila každý detail, dokud se neblízkal. Zdálo se, že venku se vedro stupňuje a i s klimatizací cítila, jak její tělo volá po odpočinku. Tehdy se podívala na sprchu a napadla jí zakázaná myšlenka. Co kdyby si dala rychlou sprchu? Jen aby se osvěžila? Pan Pavel byl daleko, nevrátí se dřív než pozítří. Nikdo by se to nedozvěděl. Martina si kousla dortu, nerozhodná. Nebylo to správné, věděla to. Ale pokušení bylo příliš silné. Tělo jí bolelo, kůže pálila horkem a ta sprcha tam stála, lákavá, čekající na ní. Jen 5 minut. Jen aby si schladila hlavu. Zamkla dveře do ložnice, jako by jí to mohlo ochránit před případným přistižením, a vrátila se do koupelny. Třesoucíma se rukama si svlékla uniformu a vešla do sprchy. Když se studená voda dotkla její kůže, Martina zavřela oči a s úlevou si povzdechla. Byl to ten nejúžasnější pocit, jaký za poslední měsíce zažila. Voda jí stékala po těle, odplavovala vyčerpání, únavu, frustraci. Na krátký okamžik se znovu cítila jako člověk, nejen jako neviditelná zaměstnankyně. Stála tam několik minut a nechala vodu padat na svůj obličej, ramena, záda. Vzala si trochu tekutého mýdla z vůní santalového dřeva a dovolila si ten malý luxus. Ještě minutku, pomyslela si, ještě chvilku. A tehdy uslyšela zvuk. Zavírání dveří, kroky na chodbě. Martinino srdce se rozbušilo, skameněla pod sprchou s očima vytřeštěnýma panikou. To nemohlo být. Nemohl se vrátit.
Ne teď. Kroky se přiblížily. A pak jeho hlas. Pavel. Byl doma. Martina cítila, jak jí slábnou nohy. Co bude dělat? Jak to vysvětlí? Rychle zavřela sprchu, popadla ručník, který visel na zdi, a zoufale se do něj zabalila. Srdce jí bylo tak silně, že si myslela, že ho může slyšet i přes dveře. Čekala nehybná a modlila se, aby nevešel do ložnice. Ale její modlitby nebyly vyslyšeny. Dveře do ložnice se otevřely. A pak i do koupelny. Pavel se zastavil ve dveřích, stejně překvapený jako ona. Dlouhou chvíli ani jeden z nich nic neřekl. Byl v obleku, s povolenou kravatou, kufřík stále v ruce. Tmavé vlasy měl lehce rozcuchané a na tváři unavený výraz. Ale když se jeho oči setkaly s jejími, výraz se změnil. Zmatek, překvapení a něco dalšího, co Martina nedokázala identifikovat. Martino, slečno Martino, co tady děláte? Jeho hlas byl tichý, kontrolovaný, ale ve vzduchu bylo napětí, které nešlo ignorovat. Já se omlouvám, pane Pavle, neměla jsem, bylo nesnesitelné horko a já si myslela, koktala Martina a cítila, jak jí slzy pálí v očích. Vím, že nemám omluvu, hned odejdu, můžete mi to strhnout z platu, můžete mě propustit, chápu to. Pokusila se projít kolem něj, ale Pavel zvedl ruku a naznačil jí, aby se zastavila. V jeho gestu nebyl hněv, jen zvláštní laskavost. Počkejte, řekl, nemusíte takhle odcházet. Martina se zastavila, stále se třásla. Pevně svírala ručník, jako by to byla jediná věc, která ji držela na nohou. Pavel ustoupil o krok dozadu a uvolnil jí místo. Uctivě odvrátil pohled. Oblečte se, pak si promluvíme. Odešel z koupelny a zavřel dveře. Martina tam zůstala, omráčená. Nekřičel, neponížil ji, nevyžadoval, aby okamžitě odešla. To bylo nečekané a děsivé. Třesoucíma se rukama si oblékla ještě vlhkou uniformu od potu a pomalu otevřela dveře. Pavel seděl v křesle u okna, tváří k výhledu na město. Když vešla, nepodíval se na ni. Posaďte se, řekl a ukázal na kraj postele. Martina poslechla stále napjatá. Ruce si propletla v klíně a čekala na nejhorší. Pavel si povzdechl a konečně se k ní otočil. Nepropustím vás, řekl. Nebylo to nic, co by to ospravedlňovalo. Martina překvapeně zamrkala. Ne? Ne. Projel si rukou vlasy, jako by se snažil uspořádat vlastní myšlenky. Chápu to. Je horko. Tvrdě pracujete. Vím to. Martina nevěděla, co říct. Očekávala hněv, rozhořčení, ponížení. Ale ne tohle. Ne pochopení. Proč jste se vrátil? Zeptala se tiše. Myslela jsem, že budete v Brně až do pátku. Schůzka byla zrušena, odpověděl s frustrací v hlase. Problémy se smlouvou, vrátil jsem se dřív. Na chvíli se odmlčel a pak se na ní podíval s jiným výrazem. Nebyl. To výraz šéfa, který se dívá na zaměstnankyni. Bylo to něco ličtějšího, bližšího. Jak dlouho tady pracujete, Martino? 6 měsíců, pane. A já se vás nikdy na nic nezeptal, že? Martina sklopila oči. Ne, pane. Pavel si znovu povzdechl. Promiňte, nejsem moc dobrý v navazování kontaktů s lidmi. Práce mě pohlcuje. A po rozvodu jsem se tak nějak uzavřel, ale to není omluva. Martina překvapeně zvedla pohled. Omlouval se jí? Nemusíte se omlouvat. To já jsem narušila váš prostor. Ne, řekl s jemnou pevností. Nic jste nenarušila. Jste člověk. Zasloužíte si pořádnou sprchu. Zasloužíte si, aby se s vámi zacházelo důstojně. Mezi nimi zavládlo dlouhé, těžké ticho. Martina cítila, jak se něco ve vzduchu mění, něco, co nedokázala pojmenovat. Bylo to, jako by ji poprvé skutečně viděl. Ne jako uklízečku, ale jako ženu, kterou byla. A to bylo zároveň děsivé i uklidňující. Pavel vstál a přešel ke dveřím. Odpočiňte si, připravím nám kávu. Až budete připravená, přijďte dolů. Kávu? Pro nás oba? Martina nedokázala zpracovat, co se děje, ale on už odešel a nechal jí samotnou v pokoji, se srdcem stále zrychleným a myslí plnou otázek, které nevěděla, jestli by měla položit. Zůstala tam několik minut
a snažila se pochopit, co se právě stalo. Byl to ten samý muž, který se na ní sotva podíval na chodbách? Ten samý, který žil zavřený v pracovně, vzdálený a nepřístupný? Nebo se za tou chladnou fasádou skrývalo něco víc? Martina pomalu scházela po schodech, stále nejistá. Když vešla do kuchyně, našla Pavla, jak připravuje kávu, s vyhrnutými rukávy košile a kravatou přehozenou přes pult. Vypadal uvolněněji, lidštěji, méně jako šéf, více jako člověk. Posaďte se, řekl a ukázal na stůl. Popovídáme si u kávy. A tak, uprostřed šálků kouřící kávy a ticha, které se postupně stávalo příjemným, si Martina a Pavel začali skutečně povídat. O životě, o snech, o potížích každého z nich. On mluvil o neúspěšném manželství, o samotě, kterou cítil v tom obrovském domě. Ona mluvila o boji o uživení rodiny, o mladším bratrovi, kterého se snažila držet dál od ulice, o matce, která pracovala jako švadlena, aby přispěla do rozpočtu. A to odpoledne, v nesnesitelném horku, se mezi nimi začalo něco měnit. Křehké, jemné, ale skutečné spojení. Něco, co ani jeden z nich nečekal a čeho se oba báli. Protože co by z toho mohlo vzejít? Co by mohlo vykvést mezi podnikatelem a jeho uklízečkou? Mezi dvěma tak odlišnými, tak vzdálenými světy? Martina nevěděla. Ale když se podívala na Pavla a viděla, jak se on dívá na ní, s pozorností, s respektem, s něčím, co se zdálo být upřímným zájmem, pocítila, jak se v ní něco zažehlo. Malý plamínek naděje. Nebo možná nebezpečí. Líbí se vám tento příběh? Řekněte mi, jaký je váš názor na tento příběh a jak si myslíte, že skončí. Týdny, které následovaly po tomto nečekaném setkání, byly jiné než vše, co Martina dosud zažila. Pavel se změnil. Ne radikálně, nezjevně pro někoho zvenčí, ale pro ní, která ho teď pozorovala pozorněji, byly změny patrné. Začal jí každé ráno zdravit, když scházel na kávu. Ptal se, jak se vyspala. Někdy komentoval počasí, zprávy, cokoliv, co by prolomilo to vzdálené ticho, které mezi nimi vždy panovalo. A Martina se na oplátku také změnila. Přistihla se, jak si upravuje vlasy, než se jde dolů. Dávala si více záležet na snídani, připravovala čerstvé pečivo a pečlivě nakrájené ovoce. A když se jejich pohledy setkaly, i když jen na vteřinu, cítila, jak se jí něco v hrudi pohnulo. Něco nebezpečného. Něco, co se snažila ignorovat, ale co každým dnem rostlo. Jednoho večera, asi 3 týdny po incidentu se sprchou, se Pavel vrátil domů později než obvykle. Martina právě dokončovala úklid kuchyně, když vešel se zmačkaným oblekem a vyčerpaným výrazem ve tváři. Hodil kufřík na pohovku a zhluboka si povzdechl. Těžký den, pane? Zeptala se Martina bez přemýšlení. Pavel se na ní podíval a usmál se, unaveným, ale upřímným úsměvem. Dá se to tak říct, jedna schůzka za druhou. Někdy si říkám, jestli to stojí za to. Martina si osušila ruce do utěrky a zaváhala, než promluvila. Chcete, abych vám něco připravila? Nějakou lehkou večeři možná? Pavel se na ní dlouze díval, jako by zvažoval něco víc než jen večeři. Víte, co? Moc rád. Ale pod jednou podmínkou. Jakou, pane? Přestaňte mi říkat pane. Jmenuji se Pavel. Martina cítila, jak jí do tváří stoupá horkost. Já nevím, jestli by to bylo vhodné. Prosím, naléhal. Alespoň když jsme sami. Cítím se pak méně vzdálený. Přikývla stále v rozpacích. Dobře tedy. A povečeřejte se mnou, dodal a překvapil ji. Nechci dnes jíst sám. Martina ztratila slova. Večeřet s ním? U stolu? Jako by si byli rovni? To překračovalo všechny hranice. Ale než stačila odmítnout, Pavel už jí odsouval židli. Prosím, trvám na tom. Pracujete tu celý den. Zasloužíte si sednout a pořádně se najíst. A tak poprvé Martina večeřela u stolu s Pavlem. Připravila jednoduché risotto se zeleninou, kterou našla v lednici, a zpočátku jedli v tichosti. Ale postupně se rozhovor rozvinul. Mluvil o tlaku v práci, o společnících, kteří nerozuměli jeho vizi. O pocitu, že je uvězněn v životě,
který si vlastně nevybral. Ona mluvila o svém bratrovi Marcelovi, který snil o tom, že bude fotbalistou, ale musel studovat a nemohl opustit školu. O matce, paní Janě, která šila do pozdních nočních hodin, aby zaplatila účty. Jste silná žena, Martino, řekl Pavel na konci večera. Víc, než si myslíte. Usmála se stydlivě. Jen dělám, co je třeba. Ne, trval na svém. Děláte víc. S oddaností se staráte o svou rodinu, tvrdě pracujete. A přesto se dokážete usmívat. To je obdivuhodné. Martina cítila, jak se jí svírá hruď. Nikdo jí to nikdy neřekl. Nikdo ji nikdy takhle neviděl. Děkuji, zašeptala. Když šla umýt nádobí, Pavel se nabídl, že pomůže. Martina se snažila odmítnout, ale on už stál vedle ní a utíral talíře, zatímco ona je myla. Pracovali v tichosti, ale bylo to příjemné, intimní ticho. A když se jejich ruce dotkly při podávání talíře, oba na vteřinu stuhli. Jejich pohledy se setkaly. A v tu chvíli Martina věděla, že se mezi nimi něco mění. Něco, co už nebude možné dlouho ignorovat. V následujících dnech začal Pavel nechávat Martině malé dárky. Knihu, o které si myslel, že by se jí líbila. Krabičku čokolády. Jednou přinesl jednoduchý stříbrný náhrdelník a řekl, že ho viděl ve výloze a vzpomněl si na ni. Martina se snažila odmítnout, ale on trval na svém. Je to jen dárek. Od přítele pro přítelkyni. Přítel. Bylo to jen to? Martina si nebyla jistá. A když ji jednoho večera Pavel pozval, aby se s ním podívala na film v obývacím pokoji, přijala. Seděli na pohovce s úctivou vzdáleností mezi sebou, ale během filmu se tato vzdálenost zmenšovala. A když film skončil, seděli vedle sebe, téměř se dotýkali. Martino, řekl Pavel a otočil se k ní. Musím ti něco říct, polkla. Co? Vím, že je složité. Vím, že je mezi námi rozdíl, ale nemůžu na tebe přestat myslet. Od toho dne, od chvíle, kdy jsem tě skutečně uviděl, tě nemůžu dostat z hlavy. Martina cítila, jak jí srdce buší. Věděla, že by měla couvnout, že by si měla udržet odstup, ale nemohla. Protože cítila to samé. A to jí děsilo víc než cokoliv jiného. Taky na tebe myslím, přiznala třesoucím se hlasem, ale tohle nemůže fungovat, jsme z různých světů. A co, když mi na tom nezáleží? Zeptal se Pavel a vzal jí za ruku. Co, když to chci zkusit? Lidé budou soudit, tvoje rodina bude soudit. Ať si soudí, řekl s intenzitou, která Martinu překvapila. Celý život jsem dělal to, co ode mě ostatní očekávali. Oženil jsem se se ženou, kterou mi vybrala rodina. Vybudoval jsem firmu, kterou chtěl můj otec. Žil jsem život, který pro mě všichni naplánovali. A nakonec jsem byl prázdný. Ale s tebou se znovu cítím naživu. Martina cítila, jak jí slzy pálí v očích. Bojím se, přiznala. Já taky, přiznal. Ale možná stojí za to se bát, pokud je to pro něco skutečného. Pomalu se přiblížil a dal jí čas couvnout, kdyby chtěla. Ale Martina necouvla. A když se jeho rty dotkly jejich, všechno kolem zmizelo. Byl to jemný polibek, plný emocí a nejistoty. Polibek, který spečetil něco, o čem oba věděli, že nebude snadné. Když se odtáhli, Martina se třásla. Co budeme dělat teď? Zeptala se. Pavel jí přejel palcem po tváři a setřel slzu, která unikla. Zjistíme to spolu. Ale realita na sebe nenechala dlouho čekat. O týden později se bez ohlášení objevil Marek, Pavlův nejlepší přítel. Martina byla v kuchyni, když uslyšela jeho hlas v obývacím pokoji. Marek byl všechno, co Pavel nebyl. Extrovertní, hlučný, plný vtipů a komentářů. A když uviděl Martinu, jak nese do obývacího pokoje kávu, jeho výraz se změnil. Kdo je tohle? Zeptal se zlomyslným úsměvem. Martina. Pracuje tady, odpověděl Pavel napjatě. Marek zvedl obočí. Pracuje tady? Vypadá to, že je to víc než to. Pavel vstal a podíval se na přítele. Dávej si pozor, co říkáš, Marku. Ale Marek se nenechal zastrašit. Otočil se k Martině a pohrdavě si ji prohlédl od hlavy až k patě. Takže takhle to teď je? Najímáš si hezké služky, aby ti dělali společnost? Martina cítila, jak jí ponížení pálí tvář. Položila podnos na stůl a otočila se k odchodu. Martino, počkej,
zavolal Pavel, ale ona už opouštěla místnost. Vystoupala do pokoje pro služebnictvo, kde měla své věci, a posadila se na postel, snažíc se zadržet slzy. Věděla, že se to stane. Věděla, že lidé budou soudit, ale slyšet to stále bolelo. Dveře se otevřely a vešel Pavel. Martina vstala a rychle si otřela tvář. Promiň, neměla jsem takhle reagovat. Já jen... Ne, přerušil ji a vzal ji za ruce. Ty se nemusíš omlouvat. Marek byl idiot a já jsem mu to dal jasně najevo. Martina se na něj překvapeně podívala. Co jsi mu řekl? Že nejsi moje služka, že jsi moje partnerka a že tě musí respektovat. Martina vytřeštila oči. Tohle jsi řekl. Řekl. A řeknu to každému, kdo to zpochybní. Je mi jedno, co si myslí, Martino. Záleží mi na tobě. Vrhla se mu do náruče a plakala. Tentokrát ne smutkem, ale úlevou. Protože poprvé v životě stál někdo na její straně. Někdo jí bránil. Někdo jí viděl. Ale Pavlovo prohlášení Markovi mělo následky. V následujících dnech se ve vile objevila jeho sestra Kateřina. Byla elegantní, chladná a zjevně rozladěná. Martina právě uklízela obývací pokoj, když vešla bez zaklepání. Takže ty jsi ta slavná Martina, řekla Kateřina s ostrým tónem. Žena, kvůli které se můj bratr strapňuje. Martina se narovnala a snažila se zachovat klid. Prosím? Nedělej, že nerozumíš. Marek mi všechno řekl. Myslíš si, že můžeš zneužít Pavlovy zranitelnosti? Myslíš si, že ho můžeš oškubat? Nikoho nezneužívám, odpověděla Martina pevným hlasem navzdory nervozitě. Ach, jistě, že ne, zasmála se Kateřina sarkasticky. Služka, která se najednou stane přítelkyní bohatého šéfa. Jak originální příběh. Martina cítila, jak v ní stoupá hněv. Miluji Pavla a on miluje mě. To nemá nic společného s penězi. Láska? Kateřina zavrtila hlavou. Má drahá, láska účty neplatí. A ty to moc dobře víš. Kolik chceš, abyste mu zmizela ze života? Martina byla v šoku. Jak se opovažujete? V tu chvíli vešel do místnosti Pavel. Všechno slyšel. Kateřino, odejdi z mého domu. Hned. Kateřina se k němu otočila. Pavle, ty ses zbláznil. Ta žena je zlatokopka. Ta žena má jméno. A ty nemáš právo sem přijít a nerespektovat ji. Kateřina se na bratra nevěřícně podívala. Ty jsi opravdu ochotný všechno zahodit kvůli ní? Ano, odpověděl Pavel bez váhání. A pokud to nedokážeš přijmout, tak se sem nemusíš vracet. Kateřina odešla a práskla dveřmi. Martina se třásla. Pavel ji objal. Promiň, moje rodina je složitá. Možná mají pravdu, zašeptala Martina. Možná je to šílenství. Nebo je to možná jediná správná věc, kterou jsem v životě udělal, odpověděl. A tu noc, zatímco světla Prahy zářila za okny vily, se Martina a Pavel poprvé jeden druhému oddali. Bylo to intenzivní, emocionální a spečetilo to svazek, o kterém oba věděli, že bude ještě mnohokrát zkoušen. Ale v tu chvíli na ničem jiném nezáleželo. Jen na nich. Jen na té nepravděpodobné lásce, která se zrodila ze zakázané koupele a proměnila se v něco mnohem většího, než si kdokoliv z nich dokázal představit. Uplynuly 2 měsíce od chvíle, kdy Martina a Pavel veřejně přiznali svůj vztah. Život ve vile nabral nové kontury. Martina už nebyla uklízečka, byla partnerka. Pavel trval na tom, aby si najala někoho na pomoc s úklidem, ale Martina se bránila. Necítila se dobře, když jí někdo obsluhoval. Ne když se stále viděla jako ta dívka z jižního města, která uklízela domy, aby přežila. Ale postupně si dovolovala zaujmout v tom domě i jiné prostory. Každý den večeřela s Pavlem u stolu, spala vedle něj. Měla slovo v rozhodování, ale ne všechno bylo růžové. Pavlova rodina se úplně stáhla. Kateřina se v domě už neukázala. Matka, paní Helena, elegantní a tradiční dáma, občas Pavlovi telefonovala, ale vždy rozhovor zakončila jízlivým komentářem na jeho volby. A otec, který byl už tak vzdálený, se stal prakticky neexistujícím. Martina cítila tíhu toho všeho na Pavlovi. Viděla ho napjatého, ustaraného, i když se to snažil skrývat. A zžírala ji vina.
Ničí mu rodinu? Bude jednou litovat, že se rozhodl zůstat s ní? Bylo to jedno březnové ráno, když připravovala kávu, kdy Martina pocítila náhlou nevolnost. Běžela do koupelny a zvracela. Když se vrátila do kuchyně, byla bledá. Pavel se na ní ustaraně podíval. Jsi v pořádku? Zeptal se, vstal a šel k ní. Myslím, že to bylo něco, co jsem včera snědla, odpověděla a snažila se to zamluvit. Ale nevolnost se v následujících dnech vrátila. A s ní přišlo i podezření. Martina si koupila v lékárně test a tajně si ho udělala, když byl Pavel v práci. Když se objevil výsledek, cítila, jak se s ní točí svět. 2 čárky. Pozitivní. Byla těhotná. Martina se posadila na podlahu koupelny s testem v ruce a plakala. Nevěděla, jestli strachem, štěstím nebo panikou. Možná to bylo všechno dohromady. Jak to řekne Pavlovi? Jak bude reagovat? A jeho rodina? To všechno jen zhorší. Schovala test a následující dny se snažila najít odvahu mu to říct. Ale strach ji paralyzoval. A Pavel si začal všímat, že něco není v pořádku. Byla vzdálená, tichá, jiná. Jednoho večera ji konfrontoval. Martino, co se děje? Vyhýbáš se mi? Nevyhýbám, lhala, ale ano. Vzal ji za ruce. Můžeš mi to říct, ať je to cokoliv. Martina cítila, jak ji pálí slzy. Jsem těhotná, vyhrkla, neschopná to déle tajit. Pavel na okamžik stuhl. Těhotná? Zopakoval, jako by se potřeboval ujistit, že správně rozuměl. Martina přikývla se zlomeným hlasem. Vím, že to není vhodná chvíle. Vím, že to všechno komplikuje. Pokud chceš, abych odešla, pochopím to. Ale než mohla pokračovat, Pavel ji přitáhl do pevného obětí. Odejít? Zbláznila ses? Odtáhl se, aby se na ní podíval, a v očích měl také slzy. Martino, nosíš naše dítě. Naše dítě. Nezlobíš se? Zeptala se nevěřícně. Zlobím? Zasmál se dojatě. Jsem šťastný. Šťastnější než za poslední roky. Vždycky jsem chtěl být otcem, Martino. Vždycky. Ale moje manželství bylo prázdné, moje bývalá žena děti nechtěla. A já si myslel, že ten sen zemřel. Ale teď se plní. S tebou. Se ženou, kterou miluji. Martina plakala v jeho náručí, tentokrát úlevou a štěstím. Chtěl ji. Chtěl dítě. Chtěl tu rodinu. Zvládneme to spolu, slíbil. Budu po tvém boku na každém kroku. Budu tím nejlepším otcem, jakého si to dítě může přát. A splnil to. V následujících dnech se Pavel stal ještě pozornějším. Doprovázel Martinu na lékařské prohlídky, kupoval knihy o těhotenství, už plánoval dětský pokoj. A když zjistili, že to bude holčička, plakal dojetím. Bude se jmenovat Sofie, řekl. Jméno moudrosti. Protože změní naše životy způsoby, které si ani nedokážeme představit. Martina souhlasila, okouzlená jeho oddaností. Ale ne všechno bylo dokonalé. Zpráva o těhotenství se dostala k Pavlově rodině a reakce byla horší, než si Martina představovala. Paní Helena domluvila večeři. Byla to výzva, ne pozvání. Pavel se snažil odmítnout, ale matka byla neústupná. Buď přijde, nebo ona přijde k němu. A Pavel nechtěl, aby ji ponižovala v jejím vlastním domě. Večeře byla naplánována na sobotu. Martina byla celý den nervózní. Vybrala si jednoduché, ale elegantní šaty. Vlasy si stáhla do drdolu. Snažila se vypadat sebevědomně, ale uvnitř byla vyděšená. Dům rodiny Novákových stál na Vinohradech. Byla to stará, ale impozantní stavba. Když vešli, Pavlova matka je přivítala s chladným výrazem. Byla tam i Kateřina vedle svého manžela, muže stejně arogantního jako ona. Posaďte se, řekla paní Helena a ukázala na již prostřený stůl. Večeře začala v trapném tichu. Nikdo nemluvil, kromě povrchních komentářů o jídle. Byla to Kateřina, kdo prolomil ticho. Takže, Martino, začala s falešným úsměvem. Chápu, že čekáš dítě, jak příhodné. Martina cítila, jak jí vře krev, ale zůstala klidná. Nebylo to plánované, ale jsme šťastní. Jsem si jistá, že jste, odpověděla Kateřina sarkasticky. Zvláště ty. Musí být uklidňující vědět, že jsi teď finančně zajištěná. Kateřino, dost, zasáhl Pavel tvrdým hlasem. Ne, nech to být, řekla Martina a zvedla ruku. Otočila se ke Kateřině.
Myslíš si, že jsem otěhotněla schválně? Že jsem ho podvedla? Tak ti něco řeknu, nepotřebuji Pavlovi peníze. Vždycky jsem se o sebe postarala sama. Vždycky jsem tvrdě pracovala a stále pracuji. Rozdíl je v tom, že teď jsem také milovaná. A to vy nedokážete přijmout. Láska? Paní Helena se hořce zasmála. Má drahá, jsi příliš mladá, aby schápala, co je skutečná láska. To, co máš s mým synem, je vášeň. A vášeň pomine. Tak co navrhujete? Zeptala se Martina vyzývavě. Abych odešla? Abych vzala dítě z Pavlova života? Možná by to bylo nejlepší, poznamenala Kateřina. Pavel udeřil rukou do stolu a vstal. Dost, zakřičel. Překročili jste všechny meze. Martina je žena, kterou miluji, a Sofie je moje dcera, moje rodina. Pokud to nedokážete přijmout, je to váš problém, ne náš. Paní Helena také vstala. Pavle, zahazuješ svou pověst, svůj život, kvůli... Nedokončuj tu větu, přerušil jí ledovým hlasem, protože pokud ji dokončíš, budeš toho litovat. Nastalo napjaté ticho. Kateřinin manžel se díval do talíře, v rozpacích. Kateřina měla tvář rudou vzteky a paní Helena vypadala šokovaně reakcí svého syna. Byla to Martina, kdo promluvil pevným hlasem. Paní Heleno, chápu, že mě neschvalujete. Chápu, že si myslíte, že nejsem pro vašeho syna dost dobrá. Ale nejsem tady, abych žádala o schválení. Jsem tady, protože Pavel chtěl, abych přišla. A protože toto dítě, položila si ruku na břicho, je vaše vnučka a zaslouží si poznat rodinu svého otce. Ale pokud nechcete být součástí jejího života, pochopíme to. A půjdeme dál. Vstala a Pavel udělal totéž. Odešli z toho domu, aniž by se ohlédli. V autě Martina plakala. Ne smutkem, ale emocionálním vyčerpáním. Promiň, řekla. Neměla jsem takhle mluvit. Byla si dokonalá, odpověděl Pavel a vzal jí za ruku. Statečná, důstojná, všechno, co oni nebyli. A co když to nikdy nepřijmou? Tak si vybudujeme vlastní rodinu. Ty, já a Sofie. A to bude stačit. Ale v hloubi duše Martina věděla, že Pavel trpí odloučením od rodiny. A to jí bolelo víc než jakákoliv urážka, kterou mohla dostat. O 2 týdny později se stalo něco nečekaného. Paní Helena se objevila ve vile. Byla sama, bez Kateřiny, bez obvyklého povýšeného výrazu. Vypadala křehce. Martino, mohu s tebou mluvit? Požádala. Martina zaváhala, ale přikývla. Posadili se v obývacím pokoji. Paní Helena si zhluboka povzdechla. Přišla jsem se omluvit. Za tu večeři. Za to, co jsem řekla. Mýlila jsem se. Martina byla překvapená. Mýlila? Ano. Starší dáma si otřela oči. Vždycky jsem chtěla pro Pavla to nejlepší. Vždycky jsem se ho snažila chránit. A když se rozvedl, myslela jsem si, že selhal. Ale mýlila jsem se. Selháním bylo manželství, které jsme mu s otcem vnutili, ne on. Martina nevěděla, co říct. Paní Helena pokračovala. A když si se objevila ty, dostala jsem strach. Strach, že se znovu zraní. Ale viděla jsem, jak se na tebe dívá. A je to jiné. Je to skutečné. Nikdy se takhle nedíval na svou bývalou ženu. Vzala Martinu za ruku. Jsi pro něj dobrá. A já jsem se mýlila, když jsem tě soudila. Promiň. Martina cítila, jak jí stékají slzy. Děkuji, že to říkáte. Chtěla bych být součástí vašich životů a života Sofie, pokud mi to dovolíte. Martina přikývla. Samozřejmě. Když Pavel přišel domů a uviděl tam matku, stuhl. Ale když mu Martina vše vysvětlila, objal matku. A poprvé po měsících paní Helena plakala v náručí svého syna. Usmíření bylo pomalé, ale skutečné. Kateřina byla stále odtažitá, ale i ona začala povolovat, když se Sofie narodila, protože je nemožné odolat miminku. A tak, uprostřed slz, konfliktů a překonávání se začala formovat improvizovaná rodina Martiny a Pavla. Nebyla dokonalá, ale byla skutečná. A byla jejich. Martinino těhotenství bylo klidné, ale poslední měsíce byly plné intenzivního očekávání. Pavel se od ní nehnul. S veškerou péčí připravil pokoj pro Sofii, vymaloval stěny jemným růžovým odstínem
a naplnil prostor plyšovými zvířátky a dětskými knížkami. Každý večer četl Martininu břichu příběhy o statečných princeznách a fantastických dobrodružstvích. A Martina ho pozorovala, zamilovaná, a věděla, že bude úžasným otcem. Paní Helena se také stala stálou přítomností. Pomáhala Martině s nákupy pro miminko, dávala rady ohledně mateřství a postupně si budovala skutečný vztah se snachou. Kateřina byla stále chladná, ale občas se objevila a přinesla dárky pro neteř, která se měla narodit. Bylo to jedné červnové noci, když se dívali na film, kdy Martina pocítila první kontrakci. Stiskla Pavlovu ruku a zhluboka dýchala. Myslím, že je čas, řekla. Pavel spanikařil. Běžel pro tašku, která byla připravená už týdny. Zakopl o vlastní nohu, dvakrát mu upadly klíče od auta. Martina se smála i přes bolest. Vidět toho vždy tak klidného muže v naprostém zmatku bylo zároveň vtipné i uklidňující. V nemocnici jí Pavel nepustil ruku ani na vteřinu. Utíral jí pod z čela, šeptal povzbudivá slova, plakal s ní při každé kontrakci. A když se Sofie konečně narodila, se silným a zdravým pláčem, Pavel přestřihl pupeční šňůru s rukama třesoucíma se dojetím. Je dokonalá, zašeptal, když poprvé držel dceru v náručí. Je to náš zázrak. Martina ho pozorovala, vyčerpaná, ale šťastná, a věděla, že udělala správnou volbu. Ten muž, který byl kdysi jen jejím šéfem, byl nyní láskou jejího života. A spolu stvořili něco krásného. První měsíce se Sofií byly intenzivní. Bezené noci, pleny, kojení každé 2 hodiny. Ale Pavel byl u všeho. Měnil pleny, houpal Sofii, když plakala, vstával uprostřed noci, aby Martině pomohl. A o víkendech se objevila paní Helena, aby páru dopřála odpočinek. Bylo to o jednom z těchto víkendů, když byly Sofii 3 měsíce, kdy Pavel naplánoval něco zvláštního. Požádal matku, aby pohlídala miminko, a řekl Martině, že jí chce něco ukázat. Zvědavá Martina s ním vystoupala do hlavní ložnice. Na stejné místo, kde všechno začalo. Když vešla do koupelny, Martina vytřeštila oči. Podlaha byla pokrytá okvětními lístky růží. Voňavé svíčky osvětlovaly místnost a uprostřed ležela malá sametová krabička. Pavle, co to je? Zeptala se zlomeným hlasem. Poklekl a vzal krabičku. Martino, všechno to začalo tady, v této koupelce. Ten den, kdy jsi zdala sprchu a já přišel dřív. A myslel jsem si, že to bude jen další obyčejný den. Ale byl to den, který změnil můj život. Protože jsem tě uviděl, skutečně. A od té doby je každý den po tvém boku požehnáním. Otevřel krabičku a odhalil zásnubní prsten. Martino, vezmeš si mě? Chceš se mnou budovat život? Oficiálně? Navždy? Martina plakala a smála se zároveň. Ano, 1000krát ano! Navlékl jí prsten na prst a políbil ji. Byl to magický okamžik, plný emocí a významu. Protože všechno to tam začalo. A teď se to tam všechno pečetilo. Svatba byla naplánována o 2 měsíce později. Byl to intimní obřad v kapli na statku v okolí Prahy. Jen nejbližší rodina a pár přátel. Sofie byla družička, kterou k oltáři nesla paní Helena. Byla tam i Kateřina a dokonce přinesla dárek. Marek, Pavlův přítel, který byl na začátku tak hrubý, se Martině veřejně omluvil a nabídl se, že bude svědkem. Když Martina vešla do kaple v jednoduchých, ale elegantních bílých šatech, Pavel nedokázal zadržet slzy. A když si vyměňovali prsteny, zašeptal, děkuji, že jsi mě naučila, co je skutečná láska. Oslava byla živá, plná hudby, tance a smíchu. Martinina matka paní Jana celou dobu plakala, dojatá štěstím své dcery. Bratr Marcel pronesl vtipnou řeč, vyprávěl příběhy z Martinina dětství, které jí zahanbily. A paní Helena připila novomanželům a řekla, že je na syna hrdá, že si vybral srdcem. Zdálo se, že konečně po tolika bojích našli Martina a Pavel svůj klid. Ale život je zřídka tak jednoduchý. 3 měsíce po svatbě se u dveří vily objevil muž. Byl vysoký, s neoholenou tváří a ošuntělým oblečením. Když Martina otevřela dveře, stuhla. Davide? Zašeptala nevěřícně. Byl to její bývalý přítel, muž, kterého milovala před lety, než se stala uklízečkou.
Muž, který ji opustil, když ho nejvíc potřebovala. Ahoj, Martino, řekl s rozpačitým úsměvem. Už je to dlouho. Co tady děláš? Zeptala se stále v šoku. Slyšel jsem, že ses vdala. Za nějakého boháče. Podíval se na vilu. Vypadá to, že jsi polepšila. Martina cítila, jak v ní stoupá hněv. Máš tu drzost sem přijít po letech a naznačovat, že jsem ho podvedla? To jsem nechtěl říct, povzdechl si. Hele, Martino, udělal jsem chybu, velkou chybu, a chtěl jsem se omluvit a možná si promluvit o nás. O nás. Žádné my už neexistuje, Davide. Opustil si mě v nejhorším období mého života a teď, když jsem šťastná, se objevíš? V tu chvíli přišel Pavel. Viděl muže u dveří a Martinin výraz. Děje se něco, zeptal se a postavil se vedle své ženy. David se podíval na Pavla a pak na Martinu. To je tvůj manžel? Ano, odpověděla Martina a propletla si prsty s Pavlovými. Pavle, to je David, moje minulost. Pavel okamžitě pochopil. Myslím, že bys měl jít, řekl Davidovi, pevně, ale bez agresivity. Chtěl jsem si s ní jen promluvit, trval na svém. David. A ona dala jasně najevo, že nechce, odpověděl Pavel. Respektuj to. David se naposledy podíval na Martinu. Změnila ses, Martino. Ano, změnila, odpověděla. Dospěla jsem. Naučila jsem se vážit si sama sebe a našla jsem někoho, kdo si mě váží také. Něco, co jsi ty nikdy neudělal. David sklonil hlavu a odešel. Když se dveře zavřely, Martina cítila, jak jí slábnou nohy. Pavel ji podržel. Kdo to byl? Zeptal se jemně. Někdo, koho jsem kdysi milovala. Někdo, kdo mi ublížil. Martina se podívala na Pavla. Ale už na něm nezáleží. Ty jsi moje přítomnost a moje budoucnost. Pavel ji políbil. A já udělám všechno proto, abych si toho byl každý den hoden. Davidovo objevení Martinou v následujících dnech otřáslo. Ne proto, že by k němu stále něco cítila, ale protože to vyneslo na povrch bolestivé vzpomínky. Vzpomněla si na těžké dny, na ponížení, na samotu a uvědomila si, jak moc od té doby vyrostla. Jednoho večera seděla na terase se Sofií v náručí, když si vedle ní sedl Pavel. Jsi v pořádku? Zeptal se. Jsem. Podívala se na dceru. Přemýšlela jsem, jak je život zvláštní. Před rokem jsem byla neviditelná uklízečka, bez budoucnosti, bez naděje. A dnes jsem manželka, matka, mám rodinu. Všechno kvůli jedné sprše. Pavel se zasmál. Sprše, která všechno změnila. Lituješ toho? Zeptala se Martina a otočila se k němu. Že jsi mě vybral? Že ses postavil své rodině? Že jsi se mnou vybudoval tento život? Pavel jí vzal za tvář. Nikdy, ani na vteřinu. Jsi to nejlepší, co mě kdy potkalo. Ty a Sofie. Jste můj svět. Políbili se, zatímco Sofie klidně spala v matčině náručí. A v tu chvíli Martina věděla, že našla své místo na světě. Nebylo to ve vile, nebylo to v luxusu. Bylo to v náručí tohoto muže. Vedle této rodiny. Budovala život založený na lásce, respektu a sounáležitosti. Léta plynula. Sofie vyrostla, stala se z ní inteligentní a milující dívka. Kateřina se zblížila a stala se z ní skvělá teta. Paní Helena se stala tou nejoddanější babičkou, jakou si Sofie mohla přát. A Martina a Pavel stárli spolu, vždy ruku v ruce, vždy jeden vedle druhého. Byly i těžké dny, hádky, chvíle pochybností, ale láska vždy zvítězila, protože to, co měli, bylo skutečné, bylo to hluboké, bylo to navždy. A všechno to začalo jednou sprchou, jednoduchou sprchou, která proměnila dva životy a dokázala, že láska se může zrodit na těch nejneočekávanějších místech. Že sociální bariéry lze prolomit, když je odvaha, a že někdy ty největší zázraky začínají těmi nejmenšími gesty. Martina se už nikdy necítila neviditelná, Pavel se už nikdy necítil prázdný a Sofie vyrostla v domově plném lásky. S vědomím, že její existence je největším důkazem toho, že pravá láska vždy vítězí. Konec. Příběhu, milí posluchači, doufáme, že se příběh Martiny a Pavla dotkl vašeho srdce. Pokud vás tato cesta překonávání, lásky a odvahy dojala, dejte nám like,
Přihlaste se k odběru kanálu a napište nám do komentářů, co vás nejvíce zasáhlo. Každý den přinášíme intenzivní příběhy jako tento, které odhalují nejhlubší stránky lidské duše. Příběhy, které mluví o proměně, rodině a síle pravé lásky. Těšíme se na vás v dalším díle, kde vás nový příběh dojme a přiměje vás přemýšlet o nečekaných cestách života.